No to si děláš dýzla. Sotva se člověk uchladí pivko na středeční předpremiéru Rychle a zběsile 10 a jen tak tak se zvládá psychicky připravovat na nejvíc family náhul filmové historie, tak si ten frája plešatý dropne jen tak mimochodem nukleární hlavici. One Last Ride se totiž nekoná a budoucnost fasády je mnohem větší, než si kdokoliv z nás myslel. Jop, dneska budeme mít co probírat. The Last Ride. Nebudu tu v kruháču driftit příliš dlouho a rovnou si šlápnu plyn k tomu zásadnímu. Bože, ty automobilové přirovnávání jsou děsně cringe, sorry, já si prostě nemůžu pomoct. Tento týden se v Itálii konala slavnostní světová premiéra nového dílu z Fast Ságy a jak to tak bývá, na místě se dostavila celá rychlá a zběsilá rodinka, která pomáhala před novináři nejnovější počin promovat. Skipnu pro teďkom první dojmy, ze kterých si stejně lze vyvodit maximálně to, že Jason Momoa si záporáka Danteho neskutečně užívá a patří k tomu nejzábavnějšímu na celém X-ku, což platí i pro Stathama, který však ve filmu není ani na 10 minut, takže se na něho příliš netěšme. Zbytek filmu je podle mnohých pořád ta typicky ulítlá šílenost, která nezná hranice. A ten, kdo ví, do čeho nastupuje, tak ten nudou asi neumře. Podstatný je ovšem to, co se dělo na rozhovorech, protože když si magazín Wrap odchytl tatíka celé franšízy, jenž měl po boku na svůj věk pořád fantasticky vypadající Michelle Rodriguez, děly se opravdu velké věci. Těch pár slovíček vám přiložím a sami si tak můžete první velkou bombu tohoto videa vpálit do uší. What can you tell us about the future of Dom outside of this saga? What conversations have you guys been having about that? No, it's a really good question. The studio had asked if this could be a two-parter. And after the studio saw this part one, they said, could you make Fast X, the finale, a trilogy? It's 3X in any story. Yeah. So are you guys confirming right now that we're getting a third movie? Jo, slyšeli jste správně. Universal údajně po zhlédnutí desítky touží po dalším filmu. A to, co zpočátku mělo být pouze dvoudílné finále, rozdělené na desítku a jedenáctku, se najednou může přetavit v zakončující trilogii, která ságu uzavře ne v jedenáctce, ale až ve dvanáctce. Nekonečný příběh tak pokračuje a fandové série mají důvod k pití korony, protože Diesel a spol. Očividně stále nejsou připraveni se rozloučit a svou dojnou herku chtějí před důchodem ještě pořádně potunit. Ovšem má to jedno výrazné ale. Jak jsem informoval i v dřívějším videu, rozpočet nového filmu se díky přetáčkám, problémům na place a nezvládnuté produkci vyšplhal na astronomických 340 milionů bez reklamy, což řadí Fast X do top 5 nejdražších filmů historie. To by samo o sobě sice znělo fajn, jenže pokud se bavíme o takovém čísle, o takovém budžetu, tak by desítka musela atakovat tržby k miliardě, aby se zaplatila, což se s velkou pravděpodobností nestane. Už jen ty první predikce amerického otvíráku jsou daleko nižší jako naposled, kdy devítka mimochodem nelajzla ani 800 milionovou hranici. Čili je otázkou, jestli se dalšího rozdělení vůbec dočkáme. Pokud film v kinech neuspěje, tak 100% dostane Dieselova family možnost alespoň vše ukončit s tou jedenáctkou a pak šlus. Avšak pokud náhodou film opět trhne balík a vydělá nad očekávání, podobně jako kdysi sedmička s osmičkou, tak se zapásejte, protože dvanáctka by se stala realitou. Fast Saga by měla takový luxus, že by své finále rozdělila na 3 filmy, což by i Infinity Wars Endgame záviděli. Já si jen tak z prdele říkám, že pokud desítka je X, tak bych jedenáctku označil jako XX a dvanáctku Triple X, kde bych chtěla nahovádat Propel Universe k Sandarem Cagem. Ať je to sakra pořádný multivesmírný event, baby, když už nic jinýho. No, tak či tak je jisté, že pokud film v kinech viděla, tak sága o jeden díl navýší. A proto se jak Diesel, tak studio budou poslední dny před premiérou snažit oč jde, aby do kina nahypili co nejvíce diváků. A bohužel se nebojí i vyloženě kazit překvápka a propálit na poslední chvíli nějaká ta esa v rukávu, což je docela prasárna a trochu to připomíná reklamní finish Spider spin-offů od Sony, které si do kina už skoro nic neponechali. Ale je to oficiální, nikde to nelíknulo a skutečně se s tím pracuje jako s danou věcí, což potvrzuje každý druhý respektovaný plátek a novinář. Já budu ovšem tak hodnej, že vás teď dopředu budu varovat, páč náhledovka přece nic neznamená, že ano? A pokud si nechcete pokazit jistá překvápka, tak asi můžete rovnou tohle videjko vypnout, podělit se v komentu o svůj názor, dropnout tam like, odběr a utéct neznámo kam. Ovšem, já vás moc dobře znám a vím, že u téhle značky vám jsou spoilery úplně u zadku a naopak po nich prahnete a nemáte jich nikdy dost. Takže jo, byli jste pro jistotu varování a teď
teď to jdu vybalovat. Nejdříve dvojice postav, která se ve filmu neobjeví. První z nich je Paul Walker, lépe řečeno jeho digitální dvojník, kterého by k životu měl opět přivést jeho bratr. A kdy je nám asi všem jasné, že Brian u úplného konce tohoto příběhu prostě nemůže chybět. Samotný Vin Diesel potvrdil, že i když jej v tomhle filmu neuvidíme, tak si bez něj neumí představit pořádnou rozlučku. Čili ať už se dočkáme pouze té jedenáctky nebo dokonce dvanáctky, v tom posledním střípku z Vysilé skládačky se Brian v nějaké formě ukáže. To je zkrátka daný. Pár měsíců dozadu se také testovaly dvě verze filmu, kdy v jedné z nich byla na konci v podtitulkové scéně i Giselle. A návrat Gal Gadot pravděpodobně už asi nikoho šokovat nebude, jelikož v Rychlá zbysile se prostě neumírá. Alespoň ne definitivně. Nekonečná runway ze šestky by se pravděpodobně probírala taktéž až v tom posledním díle a asi by došlo k podobně úsměvnému vysvětlení jako v případě Hana v devítce. Avšak premiéra tento týden v Itálii ukázala, že Giselle byla z filmu vystřihnuta a pravděpodobně je pošetřena do budoucnosti, protože nová potitulková scéna, která se údajně udělala na poslední chvíli v dotáčkách, navrátila úplně jiný kalibr. A je to šok jako kráva, protože se zdálo, že k téhle situaci už zkrátka nemůže dojít. Světe div se, Dwayne Johnson se vrací jako Hobbs. Jakože, wow, to je slušný obrat situace. Opět kratičká rekapitulace, kde však nepůjdu vůbec do detailů, páč jsem o tom dělal už asi 3 prdele videí. Pokud ovšem nevíte, tak mezi Dieslem a Rockem to už od sedmičky hodně vřelo. A tihle dva hromotluci si vjeli tak živelně do vlasu, že Dwayne ze série odešel a místo toho si se Stathamem udělali vlastní spin-off. Diesel pak rok a půl dozadu prosil Dwayna, aby se vrátil do desítky a aby fanoušky nesklamal, přičemž Skála negoval svou účast a naopak vyčítal Dieslovi, že ho veřejně využívá skrz fanoušky, jeho děti a smrt Paula a že si to už kdysi vyříkali. Prostě se vracet nechtěl. Nelíbila se mu Dieslova pracovní morálka, nelíbil se mu styl produkce a samozřejmě jako hlavní hvězda nechtěl být jen přicprdnávačem někoho, kdo má ještě menší talent a herecký rozsah než on sám. Ovšem za ten rok a půl se toho hodně změnilo. Jungle Cruise v kinech totálně propadlo, Black Adam zas neodstartoval ten vysněný DC Universe a Red Notice sice trhalo rekordy sledovanosti, avšak recenze byly dost bídné. No a Dwayne si dost možná začal uvědomovat, že jeho star power, která mezi lety 2010 až 2020 byla naprosto bezprecedentní a kde kdo mu mohl závidět, pomalu ale jistě vyhasíná. Letos se oznámil remake Moany, což se jeví jako finanční kalkul, další Jumanji je pak najednou na pořadu dne, páč je to jediná vlastní série, co mu vydělává, a teď k tomu všemu kývnul na návrat do Fast Ságy. Upřímně si myslím, že jde vyloženě o biznisový tah, kdy mu poslední projekty nedopadly, jak si představoval, hlavně ten Adam, do kterého vrazil šílené úsilí a sázel na něj, a proto jak spráskaný pes stáhnul locas, spolknul své ego a vrací se do značky, která ho před více jak 10 lety ve velkém vykopla. Hobbs by skutečně měl být po titulkové scéně, která předznamenává jeho větší úlohu do příštího filmu a podle všeho mu Dante v podání Jasona Momoy pohrozí a půjde po krku. No kdo by sakra čekal, že se duelu Aquaman versus Black Adam nedočkáme v DCčku, ale zrovna v téhle automobilové sáze. A kdo by taky sakra čekal, že tyhle rodinné pouta a konflikty mimo kamery budou příběhově napínavější a zvratovější než v samotných filmech. Ty vole, tohle je naprosto ideální marketing. Tak či tak je to silný tah a vůbec se nedivím, že studio dovolilo tuhle zprávu oficiálně potvrdit a na hulváta vyzradit, protože jim jde o všechno a extrémně drahá desítka musí co dělat, aby přilákala hromady fanoušků a vydělala dostatek na pokrytí všech nákladů. Osobně si myslím, že studiu postačí meta 800 až 900 milionů, avšak i to se zdá pro mě osobně dost nemožné. Tak třeba mě fanoušci Family, rychlých aut a nelogičností překvapí. Z vlastní, velice zvrácené stránky si vlastně tak trochu přeju, aby těch dílů bylo ještě více, protože člověk nikdy neví, s jakým bizárem tahle partička přijde. Vy mi každopádně napište do komentáře, co si o tomhle všem myslíte. Zda vám návrat Hobbse dělá radost, jestli podle vás X-ko vydělá i na 12 a celkově se vypište ze svých pocitů. Pokud se tohle videjko líbilo, dropněte like, odběr a sdílejte, no a dole v popisku videa potom najdete všechny možné odkazy. Díky všem za gigantickou podporu, ať už tady na členství a nebo na Hero Hero, a my se uslyšíme nebo uvidíme zase někdy příště. Čus čus!